Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, které je na téma, jak ustát pocit, že jste někomu nedokázali pomoct. Nebo že někomu právě teď nemůžete pomoct, i když byste chtěli. Víte, tohle je věc, která trápí mnohé z vás a v té záplavě mailů, které dostávám, se velmi často stále dokola opakuje tato věc. To znamená, vy vidíte, jak se někdo ničí, vy vidíte, jak někdo trpí, vy vidíte, jak si někdo likviduje život a nedokážete mu pomoct. Máte pocit, že on vaši pomoc odmítá, máte pocit, že ji od vás nechce a vyčítáte si to, obvinujete se. Říkáte si, jak byste to mohli udělat lépe, aby ten člověk nějakým způsobem na tu vaši nabídku té pomoci slyšel. A o tom bude dnešní povídání, protože právě teď v předvánočním čase, pokud máte nějaké vztahy rozjitřené nebo pokud jste o někoho blízkého přišli a toto si vyčítáte nebo toto téma řešíte, tak mi přijde víc než příhodné o tom mluvit. Protože to, o čem budeme mluvit a to, co rozkryjeme, to je vlastně určitá terapie, která může člověku pomoct. Tak, jak na to? My si musíme představit, že člověk, který nějakým způsobem odešel a nedokázali jsme mu pomoct, nebo tady ještě je a naši pomoc odmítá, se dívá na svět svým způsobem. My hodně často žijeme v takovém mylném dojmu, že to, co vidíme my, to, co si myslíme my, to, co si představujeme my, to, čemu věříme my, takže to mají úplně stejně ostatní lidé. A máme takové klapky na očích, kdy my nechceme vidět, že to tak nemusí být. Je spousta případů, kdy se něco někomu stane a my si pak řekneme, Ježišmarja, proč on to neudělal takhle, teď je to jasný. Ale ono to jasný pro toho člověka není. Já vám řeknu jeden příběh, jeden poměrně traumatický příběh, říkávám ho se souhlasem mé klientky, říkám ho teda plně anonymně, ale možná je teď tady, možná teď poslouchá, takže jsem si vyžádala její souhlas. A možná na něm uvidíte, jak se vlastně ta smyčka stahuje a jak se to děje, že pokud vy někomu chcete pomoct a ten člověk ji odmítne, tak vás to dokáže stáhnout mentálně až na zem. Víte, ta klientka měla partnera a ten partner nadužíval prostě návykové látky. A oni spolu byli roky a nejdřív to bylo v nějaké malé míře a ta klientka samozřejmě se neustále, říkejme jí třeba Jana, a Jana se neustále snažila pomáhat tomu partnerovi. To znamená, tahala ho z problémů, snažila se ho dotáhnout k nějakému odborníkovi, vysvětlovala mu, proč by ty návykové látky neměl brát, že se mu uleví a že se mu očistí organismus a že tím ovlivňuje celou rodinu a že tím ovlivňuje jeho rodiče a tak dále a tak dále. Já bych ráda uvedla, že rodiče toho jejího partnera jsou alkoholici a on samozřejmě vyrost v podobném prostředí, ale ono to nemá soustavnost teď s tím problémem, o kterým chci mluvit, ale bude to mít na závěr takovou velmi zajímavou až depresivní pointu. A stalo se to, že teda, když bych to řekla úplně lidově, se ten její přítel dostal do stádia, kdy opravdu užíval tvrdé návykové látky, užíval je každý den a vypadalo to, že už mu nikdo nepomůže. A ona se tím strašně trápila. Ona pořád hledala cestu a ten její partner žádnou cestu neviděl. A přišel o život. Nebudu tady vysvětlovat detaily, ono to není podstatné. Podstatné je, co se dělo dál. Její partner přišel o život a ona vlastně se dostala do takového psychického stavu sebeobvinování, že opravdu viděla jako původce toho problému sama v sobě. To znamená, nedokázala mu pomoct. Nedokázala mu tak přiblížit tu formu pomoci, aby on ji přijal. A ti rodiče ukázali na ní také a řekli, že za to může ona, že s ním žila každý den a že přece ho z toho mohla vytáhnout, že na něj mohla působit víc, že on byl pod jejím vlivem, že ji viděl prostě často a že teda proč neudělala víc. A došlo ošklivému konfliktu,
při posledním rozloučení. A teprve měsíc po tomto konfliktu se mi tato žena ozvala a vyprávěla mi zpětně ten příběh, o kterém já tady dneska mluvím. A tady je dobré si uvědomit jednu zásadní věc. Vnímání potíží nebo problému každého konkrétního člověka, každé jedné bytosti a vnímání své schopnosti to změnit je zcela zásadní. To znamená, pokud vedle vás je někdo, o kom vy jste přesvědčeni, že potřebuje pomoc, ale on ji zkrátka nechce, pokud je ten člověk svéprávný, pokud je kompetentní a pokud on ztratí pocit, že mu pomoc lze, tak s tím neuděláte vůbec nic. Neuděláte s tím vůbec nic, ať to zní jakkoliv krutě, ať to zní jakkoliv tvrdě. Vy můžete v člověku probudit chuť skrze inspiraci. Můžete ho inspirovat k akci a můžete mu ukázat ty dveře, za kterýma on může vidět to světlo nebo tu cestu, chcete-li nějaké klišé. To můžete. Ale můžete mu ukázat i na ty nástroje, ale nemůžete mu je vnutit, aby je držel v ruce a aby s nima konal. Je to úplně stejný, jako když někomu dáte do ruky klíč a on nebude chtít odemknout dveře, tak je zkrátka neodemkne a není to vaše vina. Nemůžete se za to vinit. Víte, položme si otázku, proč tolik lidí chodí na terapie. Pokud mají lidi nějakou závislost, to nemusí být návykové látky. Může to být alkohol, může to být vztah, může to být cukr, může to být závislost na určité činnosti, na práci. Těch závislostních věcí je velká spousta. A lidé většinou terapeuta vyhledávají proto, aby se pracovalo s třemi věcmi. Ta první věc, která je vlastně důležitá, je, že takový člověk, který tam sedí ve stavu, kdy on už nemá víru v to, že se jeho stav může zlepšit, tam sedí proto, aby pochopil, že se to neděje pouze jemu. To znamená, pochopí, že se to neděje pouze jemu. Ať je ta situace pro ně jakkoliv neúnosná, jde o toto pochopení. Ta druhá věc, která je velmi, velmi důležitá, je, že dojde k pochopení, že tuto situaci nejen někdo prožíval, ale že ji někdo i vyřešil, že se mu povedlo se z ní dostat. A ta třetí věc je, že on musí pochopit, že ti lidé, kteří tu situaci prožili a kteří ji vyřešili, také předtím nevěřili, že to půjde, že to dokážou. A tyto tři kroky, jak kdo je pojme, jsou naprosto zásadní v každé pomocné praxi. A je úplně jedno, jestli budete člověka inspirovat a pomáhat mu skrz nějaký projekt, anebo s ním sedět na terapii. Ale pokud my v člověku, který prostě si myslí, že jeho situace je katastrofální, složitá, velmi, velmi, velmi nepříjemná, neprospěšná a on neví, kudy z ní ven, nedokážeme probudit tu jeho víru sama v sebe, hlavně tu víru v to, že to jde změnit, že s tím jde něco udělat a je úplně jedno, co v takovém okamžiku, tak nejde tomu člověku víc pomoct. Vy nemůžete to odpracovat za něj. Vy ho můžete někam zamknout a myslet si, že když mu nedáte ty návykové látky nebo dělají to třeba otcové u svých dcer, že znemožní styk s partnerem, o kterém ví třeba, že té dceři ničí život, nebo se schovává cukr. Pokud máme pocit, že teda chceme být cukr-free, jak je dneska moderní, tak se schová cukr a myslíme si, že to tím vyřešíme, že tomu druhému tím pomůžete. Je to vždycky velmi krátkodobý. Je to velmi omezený pohled na věc a toto není skutečná pomoc. Toto je pouze právě něco, co pak selže a vy si to budete vyčítat ještě víc. Víte, ono v tom komplexním měřítku je nejdůležitější pochopit, proč ti lidé vlastně destruktivně na ten svůj život působí. To znamená, proč v těch závislostech jsou.
proč třeba někdo, kdo přijímá ty návykové látky, je přijímá, i když musí v určité fázi vidět, že mu opravdu škodí. Proč alkoholik neustále pije alkohol? Proč kouříme takhle cigarety? Proč kultivujeme vztah s někým, kdo nás vyloženě trýzní? A tam je odpověď a tu odpověď si myslím, že by měl každý slyšet, tak jak je, bez nějakých příkras. Jde o to, že tito lidé neumí řešit svoje problémy. A ne, nemůžou za to. Nikdo je to nenaučil. Nikdo je nevedl k tomu, že chyby a problémy jsou fajn, že chyba je od toho, že získáme zkušenost a že problém je od toho, že se musí vyřešit, že se hledá cesta, jak na něj a ne cesta, jak od něj. Protože každý člověk, který je v nějaké závislosti, tak to je o tom, že zakrývá to, co je mu nepříjemný. Většinou se do toho dostane tak, že ho něco trápí, něco ho trýzní, s něčím si neví rady. Je úplně jedno s čím. A v takovou chvíli on sáhne po nějaké návykové látce, například po alkoholu. A z toho se stane velmi rychle zvyk, protože pokud vy pak budete mít pocit úzkosti nebo pocit stresu, že když vy střízlivíte, že se na vás ten problém navalí ne v té míře, co byla předtím, ale v mnohem větší míře, protože ten problém samozřejmě roste, protože ho neřešíte, tak se člověk napije znova a pak znova a znova. A teď si představte, že dospěje do stádia, kdy to tělo si nějakým způsobem na tu dávku té látky zvykne. A je teď úplně jedno, jestli je to opravdu dávka mentální, jak jsem říkala, závislost na nějakém vztahu, anebo dávka fyzická, alkohol, droga. Je to jedno. Ale my si na to zvykneme. Zkrátka si na to zvykneme, na ten přísun. Takže už to tak nefunguje. Přísun se zvyšuje. A znova si na to zvykneme. A znova to nefunguje. A teď si představte, že ten váš problém nejenom, že narostl, ale vy, když ho chcete utlumit, protože to je tlumič toho vašeho problému, toho vašeho stavu, když si nevíte rady se svým životem. A už je toho mnohem víc, protože se to nabaluje samozřejmě tím vaším jednáním. Tak dospějeme do stavu, kdy vlastně zjistíme, že problém narostl, vztahy jsou poničené, náš život je v troskách, a ten tlumič nefunguje, přestává fungovat a do toho se přidávají fyzické problémy, psychické problémy. A to je ta situace, kdy ten člověk neví kudy dál, kdy zkrátka jednoho dne se probudí a má pocit, že jeho tlumič už mu nepomůže, zároveň ví, že už jakoby z jeho perspektivy mu nemůže pomoct nic, protože přece je všechno v troskách. A teď si představte, že do toho vstupuje třeba partner nebo kamarád nebo kamarádka a říká, hele, no tak přestaň s tím alkoholem a začni to řešit. Jenže v tuto chvíli tento člověk toto nevidí a toto nefunguje, protože on má pocit, že vy mu chcete vzít jedinou věc, za kterou se může alespoň na chvíli schovat od té své bolesti, od té své niterné bolesti, kterou vy v životě nemůžete procítit, protože ji neprožíváte, protože nejste v kůži toho člověka. Nesuďme teď, jestli se tam ten člověk musel dostat, nebo kdo za to může. Víte, to v tomhle vysílání není podstatný. Teď je podstatný pochopit, že vy třeba byste rádi tomu člověku pomohli a máte pocit, že mu pomáháte, že mu říkáte logické argumenty, že ho chcete odvést na léčení, že přece mu vysvětlujete, že to škodí, ale to nepomáhá, protože on to bere, že mu chcete vzít jedinou věc, která byť už pomáhá jenom malinko a na chvíli, tak ale pomáhá v té jeho neutěšené chvíli, kdy jinak nepomáhá nic. Toto je třeba pochopit, protože vnímání člověka nezměníte a pokud on dojde v jakémkoliv okamžiku svého života k tomu, že ztratí víru ve svoji vlastní schopnost tu situaci změnit, tak s tím neuděláte nic. Tak s tím můžete udělat jednou, dvakrát, můžete toho člověka hlídat, ale po třetí se to stejně stane. A pak je třeba to respektovat, je třeba to přijmout, i když to bolí. A
tak bych vám chtěla říct všem, kteří se obvinujete, všem, kteří máte pocit, že jste ztratili někoho blízkého, komu jste mohli pomoct. Věřte, že nemohli. Nemohli, protože pokud ten člověk zavře to svoje vědomí, pokud on není schopen vidět to východisko, tak se můžete ničit, můžete se týrat, můžete mu pomáhat, můžete ho hlídat, omezovat a stejně se to stane. Je to jeho rozhodnutí. A pokud máte kolem sebe někoho, u koho vidíte, že ten jeho problém právě kulminuje, že zkrátka ten člověk si ničí vlastní život, že zkrátka má závislost, ať už na návykových látkách a ničí svoje tělo i psychiku, nebo na alkoholu a ničí si i rodinu, nebo má závislý vztah, který ho ničí třeba s nějakým manipulátorem nebo s člověkem, který ho i řeže a ten člověk v tom furt je a vidí to jeho děti a vy vidíte, že to je celý špatně a pořád se snažíte a přijde vám, že to je jako když házíte hrách na stěnu a vy z toho máte velmi špatný pocit, protože chcete pomoct a nejde vám to, tak zkuste dvě věci. Zkuste poodstoupit z toho problému, i když je to těžký. A začít respektovat volbu toho člověka, ať je jakákoliv, to je první věc. A v druhém kroku zkuste toho člověka inspirovat. Přestaňte mu říkat, co by měl udělat. Přestaňte mu říkat návrhy řešení. On je stejně neslyší. Přestaňte mu říkat, jak byste to udělali vy, protože vy jste někdo úplně jiný. Vaše prožitky jsou jiný. Vy si třeba říkáte, já to nechápu, já bych šla do léčebny a zachránila bych vlastní rodinu. Ale on, ten člověk, takhle vůbec neuvažuje. On má pocit, že když tu láhev někomu dobrovolně odevzdá a půjde do té léčebny, že umře, protože už bude mít jenom ty problémy, jenom tu hrubou bolest, s kterou on si niterně neví rady. Pochopte to. A ve chvíli, kdy tohle pochopíte a přestanete lidem dávat nevyžádaný rady a přestanete jim vnucovat něco, na co oni nejsou připraveni, co prostě nechtějí přijmout a naopak se díky tomu uzavírají před vámi i před tím okolím, tak zkuste to z jiné pozice. Zkuste toho člověka inspirovat. A můžete to udělat přes vaši energii a můžete k tomu použít tři kroky. Ten první krok je ocenění. Přestaňte na tom člověku, na kterém poslední měsíce nevidíte nic dobrého, protože ta situace vám přijde neúnosná, vidět to, co vidíte, a najděte na něm to, co je fajn. Každý člověk má něco, co je na něm fajn. Každý. Najděte na něm něco, co můžete ocenit, a kdykoliv vás napadne, že se do toho člověka budete pouštět, a že ho začnete mentorovat, a že ho začnete poučovat, tak to spolkněte. A vybavujte si, co je na něm fajn a zaměřte se na tu jednu jedinou věc, i kdyby to byla jedna jediná věc. Například, že splodil úžasné dítě, nebo má průzračně modré oči, nebo se hezky choval k rodičům, nebo vystudoval školu, je to jedno. Zaměřte se na tu jednu jedinou věc, kterou můžete na tom člověku ocenit. A oceňujte ji. Řekněte mu to. Mluvte s ním o tom, co se mu povedlo. Řekněte mu, hele, já jsem úplně tenkrát koukala, jak se ti povedlo to a to. Nebo ty jsi úplně skvělej tady v tom. A odkloňte pozornost od toho, co vás drtí a co máte pocit, že za něj musíte vyřešit. A dělejte to každý den a vydržte. Vydržte týden, dva, tři. A vnímejte, co se začne dít. Druhá věc, kterou takovému člověku můžete pomoct, je dejte mu prostor se vypovídat. Bez obvinování, bez souzení. Dejte tomu člověku prostor. Prostě se ho zeptejte, jestli ho něco trápí. A zeptejte se, jestli mu můžete nějak pomoct. A naslouchejte. Nedělejte nic víc. Dejte mu tu exkluzivitu toho vašeho času, toho, že budete naslouchat a nebudete hodnotit. A možná se přistihnete,
jak je to složitá disciplína, když vaše hlava si myslí, že zná perfektní řešení pro toho daného jedince a on ho vůbec nevidí. Akceptujte to. Přijměte to. To má obrovskou vnitřní sílu. A třetí věc, která je velmi důležitá, je inspirujte toho člověka k akci skrze to, co baví vás, skrze vaše poslání. Mluvte s ním o tom, co vám dělá radost. Mluvte s ním o tom, jak za něčím jdete a jak je to složitý, jak je to těžký, ale jak jste se rozhodli, že každý den k tomu uděláte jeden malý krok. Vyprávějte mu o tom, jak jste se cítili, že to fakt stálo za prd, ale že jste se vždycky zvedli a šli jste dál, protože to pro vás mělo obrovský význam. A vyprávějte takovému člověku inspirativní příběhy. Třeba o tom, jak někdo někoho úplně odepsal a on se zvedl na nohy. Pokud tyhle tři věci dokážete, pokud dokážete člověka ocenit, pokud dokážete mu naslouchat a dokážete ho inspirovat, tak jste mu dali maximum, které jste mu mohli dát. A potom je už jeho volba, co on se svým životem udělá. A přijměte to, nechte to být a zkuste to, o čem jsem dneska mluvila. A já budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů, jestli do toho jdete, jestli někomu zkusíte tímto způsobem podat pomocnou ruku, protože touha pomoci je opravdu jenom touha pomoci. Pomoci nad tím daným člověkem. Na to se vykašlete. To je velmi, velmi krátkozraký. A začněte podávat pomocnou ruku. A dělejte to způsobem, který nebude vyhovovat vám, který pro vás bude velmi tomu člověku, kterému začnete tímto dávat neskutečnou energii a sílu. A já vám na té cestě držím palce. Budu moc ráda, když budete sdílet tady u toho videa to, jak jdete po té cestě vy, protože mi to přijde v předvánočním čase extrémně důležitý. Mějte se krásně, bez sebeobvinování a držte hlavu nahoru.